Tak, ahoj, máme tady další díl. Dneska jsme řekli, že si vyzkoušíme přední direk a nebo takzvaný jab. Všichni si myslí, že úder boxéra vychází z ruky a z ramenou, není to tak. Boxerský úder vychází z nohy. To znamená, my stojíme v základním postavení, vytočíme nohu, pata by měla něco nejvíc dopředu, boky vlastně by měly dopředu a zatáhneme ruku. Měli bychom svoji přední ruku používat vlastně jako pušku nebo jako hlední pušky, to znamená mezi prvníma dvěma kloubama absolutní rovinka celého těla a schovaný za tím ramenem. Aby jsme si vlastně, když se na to podíváme z boku, tak aby jsme měli tu hlavu schovanou za tím ramenem. Takže ještě jednou, vždycky by se mělo začít. Nejdřív jde noha, pak jde bok, pak jde prso a na konci jde ruka. Ještě jednou pak ruka. Tak, pohyb je šroubovice. Máme stále mezi nohama, nebo máme přímku, na který bychom měli stát. Důležitá informace je, že neměla by hlava klesnout. Hlava by měla být stále v jedné úrovni a mělo by pracovat vlastně jenom tělo. Tím, že protočíme celé tělo, skřípneme mezižeberní svaly, skřípneme všechny břišní svaly, tak vlastně tím dostaneme tu rotaci a tu sílu toho úderu. Klasický přední direkt začíná a končí co nejblíž u hlavy. Pak máme takzvaný prodážecí, jsou to jenom lehký údery, který nám snaží se rozraždit, když někdo stojí ve dvojitém krytu. Takže první úder by měl prorazit dvojitý kryt, druhý úder už by měl přímo zasáhnout. Samozřejmě, když potom boxer se pohybuje, tak nevytáčí celé to tělo, protože tou přední rukou si jenom nahmatává, jenom si dělá, jaký má odhad vzdálenosti, jak to mu zbývá k soupeři. Pak si samozřejmě může do toho našlápnout. Což je další z možností, když dáme přední úder, klasický přední úder a jsme schovaní, tak další, aby jsme dosáhnuli dál, tak můžeme našlápnout dopředu. Zase musíme si pamatovat, že těžiště celého těla by mělo být víc na zadní noze. Stále ten boxer se pohybuje, furt pracuje a potom vylítne ta ruka. Ta ruka by měla být co nejrychlejší. Důležitá informace, bouchá se předníma dvěma kloubama. Tadyhle ty klouby měly vlastně zasahovat v direktu. Měla by být ta ruka. Rovně, když se podíváte z boku a tyhle klouby, ty rukavice by měly zasáhnout. Celá ruka by měla být zpevněná. Je to jednoduchý, když všechny klouby v lidském těle zapadnou do sebe, tak je strašně těžký to zničit, nebo respektivně absorbuje to daleko větší energii. Když ta ruka bude povolená, pracuje nám na principu pružiny, to znamená, že ten úder není takový. Takže ještě jednou si zopakujeme přední direkt, vytočíme tělo, vytočíme bok. Ještě jednou, když se podíváme z druhé strany, máme váhu na zadní noze, ruka je natažená, brada je zaklesnutá do mého ramene. Je to z toho důvodu, aby mě v průběhu toho úderu nikdo nedrefil do té brady, a to znamená, aby mě neknokautoval. Jak jsem říkal, s tím úderem se dá pracovat hodně, můžeme z toho potom dělat různý úhyby, různý manévry. Dá se samozřejmě i ta přední ruka použít potom na napěnky, které si budeme ukazovat veškeré věci, které jsou k tomu potřeba. Strašně ještě důležitá informace je, přední direkt, já tomu říkám, v ruské škole se tomu říká natažený housle, jsou ideální právě pro vyšší boxéry, pro boxéry, který taktizují a kteří se snaží držet svýho soupeře na delší vzdálenost. Takže ten, kdo je vyšší, většinou si právě tu přední rukou hlídá, aby do něj ten soupeř nezautočil. Samozřejmě ten soupeř může zautočit, může se zabalit do druhého krytu, ale měli bychom ho na té přední noze udržet. Takže ještě jednou pro všechny. Zopakujeme si to. Váha je na zadní noze, pokrčená zadní noha. Pojďte podívat z boku, jak to má ruka. Pokrčená zadní noha, váha a teď vytočím nohu, bouchne.
Jo, vytočený bůh. Těžiště těla je stále rovně. Hlava kouká přímo před sebe. Hlava se nesmí vytočit do strany. Hlava nesmí jít nahoru dolů. Nesmíme klesnout nahoru dolů v těžišti. Takže ještě jednou opakuju, stále v jedné úrovni. Důležitá věc je, všichni by si měli uvědomit, že když máme tady tu čočku, takže bychom měli mít bradu co nejvíc zavalenou. Takže když se koukám proti soupeři, co nejvíc být schovaný. Loktem si kryj tělo, předsuntej, vysunutá ta přední ruka, aby to vypadalo tak, jak má. Je to jeden z nejúčinnějších úderů na to, abyste provokovali soupeře, abyste se ho snažili zmást. Můžete ho tou rukou různě obtěžovat v tom ringu. Je to paradox, málo kdo sází na tu levou ruku, ale samozřejmě pokud jste pravá, budeme říkat přední, nebudeme rozdělat levá, pravá, budeme říkat přední, zadní, protože je ten stejný princip i pro leváky. Takže strašně důležitý je mít tvrdou tu přední ruku, protože nikdo nečeká třeba na ulici to, že byste mohli knockoutovat přední rukou. Každý se namachuje, bouchá zadní rukou. K tomu se dostaneme zítra. Zítra si probereme zadní direk, pak začneme kombinaci, projdeme si všechny údery, to znamená háky, zvyháky, naučíme se obranu, ukážeme si, jak by mělo vypadat stínový box, prostě veškeré věci, abyste mohli trénovat i sami doma, abyste si to mohli vyzkoušet, protože si myslím, že základy boxu by měl umět každý, každýho by to mělo trošku pobavit. Takže poslední věc ještě zopakujeme si, stojíme v základním postavení, na co se soustředíme, aby nám první byla noha a na konci ruka. Tím, že nám vyhodí ten bok, nám skřípne ty mezižeberní a břišní svaly, ty nám udělají tu rotaci a natáhnou nám tu ruku. Omyl většiny lidí je, že si myslí, že v boxu jsou potřeba velký svaly, naopak box je o švihu, o rychlosti, takže kdo to umí ovládat, naučí se to prostě rychle a rychle tratře. Takže těžiště na zadní noze, přibližně 70% těžiště na zadní noze, 30% na přední. Jo, pracujeme, schováme se. Snažte se, pokud trénujete sami doma, snažte se mít dovřenou tu pěst, snažte se to co nejrychleji, co nejrychleji uvolnit. V zápase potom už nebudete tolik vytáčet tu nohu, už se to dělá tím, že mírně jste natočený k tomu soupeři a jenom poskakujete a dáváte ten úder dopředu. Ale je ideální naučit se mít čistou techniku a je ideální umět to pořádně použít. Takže to je pro dnešek všechno a zítra. Ahoj.